Many thanks to EA for the early access to the game. Moc děkuji EA za poskytnutí předčasného přístupu ke hraní Láska volá. Ahoj Freak, zdraví vás z Defi u Preview videa, které se bude týkat nového rozšíření Láska volá a já jsem strašně ráda, že jsem to zase měla opět možnost dostat dřív a mrknout se na to, udělat vám milion screenshotů a tak nějak vám na to říct ten můj názor. Jinak budeme proskomávat samozřejmě rozšíření jako takové, které se jmenuje Láska volá, já jsem to ještě nezmínila. A také se podíváme na nějaké novinky, které tady jako by přibyly. A nejsem si ještě teda zcela jistá, jestli to bude jenom Láska volá, anebo jestli to bude možnost, která třeba přibyde s nějakou aktualizací. Já doufám, že ano, protože slyšíte to? Je tam ta hudba, je tam ta hudba z The Sims a já to zaplí. Já vám řeknu za chvilku, o to se jedná, jo? Pokud máte zájem o nákup jakékoliv The Sims 4 hry v EA aplikaci a chtěli byste podpořit můj kanál, tak můžete nyní využít kód DEFILOVER a čas z nákupu půjde na podporu mého kanálu. Jak na to? Vložíte do košíku dodatek dle výběru, kliknete na checkout a najdete apply promo code. A tam zadáte DEFILOVER a dáte apply. Tato možnost je pro vás samozřejmě dobrovolná a já si budu vážit toho, když můj kód využijete a pokud ne, pokud prostě nechcete, tak ten kód nevyužívejte a dejte mi třeba jenom like. Thank you. A my si jdeme malinko něco přečíst uh, o tomhle rozšíření, můžete se už kochat a je tady krásný, krásný amorův šíp, který protíná lítající srdce. No, plánujte pořádně žhavá rande pomocí telefonu nebo počítače můžete v aplikaci u Amora, je, ono se jmenuje u Amora, to je hrozně hezký, najít svým simíkům protěžky, ze kterých se jim rozbuší srdíčka. Lépe se seznamte u hraní společenských her, nebo se převlékněte u truhly na kostýmy a vychutnejte výjimečné chvilky na romantické přikrývce. Zajímalo by mě, že pokud já mám teda všechny rozšíření a všechny dodatky do 104. Jestli se tady tyhle ty převleky, ty kostýmy, budou týkat třeba i a, uh, Halloweenu, uh, jsem zvědavá, jsem zvědavá. Všechno je to o přitažlivosti prvky, které simíky berou a neberou. Ano, Vero a nevero, to je skvělý překlad, proč mě to nenapadlo. Rozhodují o tom, jak moc je to k sobě táhne. Seznamte je si jejich partnery, pracujte na romantické spokojenosti a vyzkoušejte různé dynamiky vztahů pro milovnice a milovníky lásky. Dovednost romantika zpřístupňuje svůdné interakce, jako je například prohlédnout místnost, abyste našli kompatibilní simíky. Poradci pro lásku si mohou na lásce k lásce vybudovat celou kariéru. Randění v nezapomenutelném městě. Zamilujte se ve městě, které celé existuje právě pro lásku. Uh, Cupid a Enamoráda navízí spoustu míst já nevím, jak to budu číst. Spoustu míst k setkávání, flirtování a více. Vlastnost pozemku a oblíbené místo nezadaných. Přitahuje všechny nezadané simíky, kteří jsou připraveni to změnit. To je strašně zajímavý. A já vám dohnedka ukázat, co jsem myslela tím, že je tady ta hudba, jo. Když si dáme nastavení hry a dáme si tady zvuk, ne, dáme si tady hudbu, tak tady máme režim bezpečné pro streamování, což je prostě pro nás Hrozný game changing. My, když prostě hrajeme simíky, tak jsme většinou my strašně potichu rádio, aby náhodou jsme neměli copyright, protože ano, je tam hrozně moc písniček, které jsou copyright a hrozně moc písniček, který nejsou. A v podstatě jsme vždycky streamovali vlastně bez, bez té hudby a je to strašně pro nás, jako pro ty lidi, kteří streamují nebo který vyloženě jenom natáčejí, což v podstatě jako by já... Jsem, že jenom to dělám pro vás, já nehraju nějak jako sama svoji hru, není prostě čas a yes, takže tohle vlastně je game changing, to je prostě game changing a doufám, že to budou mít prostě všichni, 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 <laughs> ok, tak a my se samozřejmě půjdeme podívat na nový... CAS, co máme v CAS, uh, jak pro muže, tak i pro ženy, i pro děcka a tak dále. Máme tam ještě nějaký bato a třeba. to jsou taky děcka, takže, takže takhle. A půjdeme se podívat na město a druhá část bude gameplay video a pak bude další video, který bude takový jinací. Ok, ok. Ok. Prvně se tedy půjdeme podívat taky na nový aspirace, který tady určitě budeme mít a mrkneme na ně. Máme teda tady jednu já si myslím, že měly být dvě. Máme dvě. A tak první je průzkumník lásky. Tento semík chce proskoumat všechno, co může láska nabídnout. A druhá je ideální partner. Tento semík chce mít úspěšné vztahy se dvěma nebo i více semíky. Takže máme tady tu polyamory. Já mu dám třeba průzkumníka. Co se týče tohoto, tak tady máme samozřejmě novou preferenci. Co je bere a co je nebere. Je to hrozně zvláštně zvláštně přeložený, ono to jde strašně blbě přeložit, ale ok. A, takže máme tady super věc, kterou vám strašně ráda ukazuju. Máme to tady, máme to tady zpátky. Já jsem z toho úplně nadšená. Musím říct, že už jakoby o tom něco malinko vím, protože jsem to viděla, ale vidím to poprvé takhle krásně, hezky česky, jo. Způsob života, takže můžeme, co nás přitahuje a co nás nepřitahuje, můžeme mít až 50 věcí, které nás přitahují, nepřitahují. Takže tady vidíme, jaký způsob života nás může přitahovat a nemusí přitahovat, což já asi bych teďkonc Takhle vám to krásně ukážu, nebo si to projdeme, ale ty simíky do toho gameplaye pak uděláme asi spíš ve druhé části. Ty konci půjdeme vyloženě ukázat, jenom jakoby oblečky, CS, samozřejmě vám tady ukážu ty způsoby toho života, třeba tady něco naklikáme. Budou ho brát simíci, kteří mají rádi přírodu, to znamená... Simíci, které tohle bere, jsou přitahováni k simíkům s těmito dovednostmi zahradničení nebo rybaření. Další dovednosti veterinář je zde z bylinkářství, což je strašně super, že tady má popsaný i s jakýma rozšíření má to koresponduje. Pak třeba nebude mít rád, když je někdo zadaný, Samozřejmě, že ho to nebude brát, jako proč by ho to bralo. A tady máme tohle z toho gameplaye, traileru, zaměření na kariéru. Simici, které tohle berají, jsou přitahování simíky, kteří jsou v kariéře na sedmé nebo vyšší úrovni, což je super živnostenství. O, oh, hodně schopností, OK. Způsob života. Pak tady máme charakteristiky. Pracovitost, racionalita, rozhodování podle emocí, s ambicemi, čistotnost, zábavnost, toho teda docela dost, líbí se mi to moc. Hádavost, speciálství. já, yeah. temperamentnost, dáme mu třeba tohle. Romantické okay. styly. Tak pozor. Flirtování. Flirtovní interakce mohou mít různý charakter, od velmi cudných až po pořádně žhavé. Tak například sem patří říct flirtovací vtípek, zeptat se na chovostivou otázku nebo rovnou své pomocí kostýmu. OK, fyzická intimita, fošu, sure, fošul, sure. obdarovávání, jako dárky, můžete věnovat klasiku v podobě květin a nebo sladkostí, ale možností je tak celá spousta. Nejdůležitější je, že na dotyčného myslíte pro vylásky, to sladké nesmysly, milování, tak jako on bude jako pro. Barvy vlasů, ježíš, to je boží, Zajímalo by mě, jak to bude jak to bude se synchronizované s uh, downloadama, které mají třeba 60 spočů. O, já mu dám, že budem bude, mít rád každý vlasy. Jsem zvědavá. Barvy oblečení, no tak fajn. Vím, jako <laughs> přitáhuje ho černý, tak jak jako můžu říct, hledám, na ten se napíšu, že hledám muže, který nos, nosí černé oblečení, protože mě to bere. Moda, ok, to je docela fajn. To vlastně je docela fajn. Takže jo, takže takhle to můžete prostě celkově jako zamíchat, až se půjdeme podívat, půjdem, půjdem, nemáme tady něco nového. Tady, jo, pojďte se podívat, no podrobnosti romantické hranice. Tak tady nám to začíná být takový trošičku složitější. A když tady zaklikneme a toto, jo, máme tady ano ne, ano ne, ano ne, ano ne. Tento simík pocítí žádlivost, když se nějaký romantický partner bude věnovat nefyzické romantice s ostatními simíky. Nefyzické, to znamená třeba, že řekne ten flirtovací vtípek, Jo, jako, já nevím, jo, každý jsme jiný, někomu tady to třeba jako může vadit, asi jako záleželo by na tom, jaký je to vtip, já mu to tam nechám. Tento simík pocítí žádlivost, když se romantický partner bude věnovat fyzické romantice, výjima milování s ostatními simíky, tak jako asi, jako když by někoho políbil můj Moje drahá polovička, jako běž, už nejseš moje drahá polovička. A tento simík pocítí žádlivost, když nějaký romantický partner bude provozovat milování s ostatními simíky. A myslíme si, myslím si, teda, že jsme dali ne, tak to znamená, že by tam mohlo dojít k té polyamory, že jo, tak by mohlo být v tom vztahu, protože... Asi tam, nevím, jak to funguje, já jako by fakt o tom nic moc nevím. Události, které spouští žádlivost tohoto simíka, je možné změnit rozmluvu s ostatními simíky. Události, které spouští žádlivost tohoto simíka, je možné změnit rozmluvu s ostatními simíky. To je strašně zvláštní. Při nastavení ano, bude tento simík ochoten znovu zvážit své romantické hranice, ohledně nefyzické romantiky, fyzické romantiky i milování, pokud ho o to jiný simík požádá. Tak a jdeme na vlastnosti. Máme tady uh, láskař. Láskař! Ha, OK. Láskař. Simici s toto vlastností jsou neustále ve víru romantiky. Znano se zamilovávají a dávají svým citům volný průchod. Každá interakce s nimi může působit jako scéna z romantického filmu. To je prostě takový člověk, který uh, má rád to cukrování, jak to říkal Adík, hezky cukrování. Cukrář, cukrář tam mě dá. <laughs> Já si jenom nevím, jak bych to jako... Nevím, jak byste to nazvali vy? Napište mi do komentáře. Romantická rezervovanost. Tito simíci ve světě lásky postupují velmi opatrně, dávají si na čas a budují na emocionální spojení ještě předtím, než se do čehokoliv vrhnou po hlavě. Což si myslím, že je fajn. A my se teda teď konc půjdeme soustředit na oblečení, haderky, účesy a tak dále a tak dále. Co si můžeme všimnout tady hnedka CAS je toto nic z kategorii účest momentálně nemá a na sobě. Ale co je další game changing a doufám, že to bude dostupný pro všechny, já si myslím, že jo. My si můžeme zaháčknout, že tenhle ten účes je pro všechny. Stejně tak, když bychom mu dali make-up, ok, dáme mu tady ten třeba nový, který je nádherný, by the way tak tenhle make-up si můžeme zaškrtnout pro všechny. Guys, toto, toto je za mě něco neskutečného a díky bohu za to, díky bohu EA za tady tohle. I love you so, so much. I appreciate it so much. Yeah! Stejně tak, to máte samozřejmě ve všech kategoriích, si myslím. Um, to znamená i v oblečcích. To si pak ukážeme klidně. Ale já tady skoro mám slzy ve očích, protože tohle je něco, co prostě potřebujeme. To, to, to jsme potřebovali. To, to už jako dávno jsme potřebovali. Jdeme se podívat na nové účesy. Tak toto je první. A máme tady takový vyholený design. OK, OK. A pak další test s tím srdíčkem. Ten jsme už viděli. Tady máme další. Jo, tak ten se mi hodně líbí. Hmm, hmm. Pak tady máme tento. Ten je taky fajný. Tento, OK. Tak to máme jako podbarvený. Tak se podíváme na nějaký další svoče. Ten se mi hodně líbí. Oh, to je vlastně boží. OK, I love it. Tak pak tady máme tenhle. Jsou hodně, to je nějaký mulet kratší. Já miluju ty mulety. Já prostě potřebuju muže mm. s muletem. <laughs> ne, jako já jsem strašně ráda, že se to vrací a že to kluci nosej a je to strašně, strašně sexy. Tohle moc sexy není, je to taky jako podle hrnce, ale to se taky jako docela nosí, vyřekla. řekla. No já bych mu dala asi tohle a teď se mi tam líbil ten jeden a... Uh, svočik to To by se měli z účesu teda všechno a dáme mu to, že to bude mít na všechno. Ježiši. Oh. oh! <laughs> Pro kluky tady máme nový vousy a jsou strašně hezky udělaný. Asi bych mu možná nechala jako ty světlejší. A neovnáme ty tmavý. Oh. To vypadá docela jako dost zajímavě. A um, jo. Jo. mi to líbí. Taky tu máme nový klobouk. Well, well, well. A ten odznak se asi třpit, třpitkuje se trošku. Nevím k jaký příležitosti prosím vás toto tady máme. Jestli je to nějaký jako... Já nevím. Ale ten klobouk... Můžete taky že ho bude nosit prostě všude. Což je naprosto geniální. I can't even. Ještě bych teda chtěla podotknout, že jsem zapomněla ukázat tetování. Takže ho ukážu ve druhé části tady tohle preview videa. A teď se dostáváme máme už k takovému peprnějšímu obsahu. Máme tady škrabošku. Kterou si taky můžete nastavit. I love. OK. Pak tady máme naspe. Tohle já nosím. Jo? mám černou a mám ještě, mám ještě, asi další dvě, ale já to nosím, když prostě je světlo a potřebuji spát, tak se to prostě na sebe nasadím a je to boží věc. To že to tak někdo nosíte. A ještě mám ucpavky do uší. Tak, pak tady máme tady ten chain novej, který vypadá naprosto luxusně. Je nádherně udělaný. Je nádherně. Jako lidi, já nemůžu říct zatím nic negativního, protože mně se to tak strašně moc líbí, že já už, je, jsem chtěla říct, já už to chci hrát, já už to hraju, ale tohle, to je, tam je prostě jejich věcí, na kterých jako dělali, ach jo, a tady další jo, další, máme tady novou sekci řasy, a víte jaký to jsou řasy? To jsou ty 3D řasy. Guys, a můžete si to dát prostě, že bude mít všude. Konečně máme tady prostě řasy. Kdy vyšlo, kdy vyšlo DS4, protože jako tohle jsme tady měli mít už strašně dávno, jo? Ale máme to tady teď. A já si myslím, že to je naprosto geniální. Takže jo, taky jsem zvědavá, jak to bude korespondovat se staženýma řasičkama. Zase toho obávám, ale já. Trička. Ty trička si můžete taky všechny dát do jednoho. Nebo prostě, jo, ale on to bude mít na sportovní. Když se vám něco bude třeba líbit, dáte si, jo, tak to bude mít ještě jako na teplý počasí, jakože má prostě jedno stejné tričko, tak pane bože, kdo nemá. Je to super. Uh, tak tady máme první triko, síťované, to hodně často nosí dýma. A <laughs> um, pak tady máme toto. Ježíš, to boží. To vypadá hrozně jako takový jako drahý. Ok. Košile. Já miluju, jak poslouchám tu simíkovskou hudbu. A teď to tady projíždí a z toho má úplně jiný vibe, jako tohle je... Ah, to je fakt jako úplně k narozeně nám jako dělaný. Tohle je boží. Trošku mi to tady zase zavá nějakým perezem. Ale ok. A můžu to třeba mít na festival, škoda, že tam nemám nějaký festiáky. Yeah. Tak, tohle ta košilka, ok. Jako těch hadrů je tam hrozně moc. Netočná, že tam je, tohle je skvělý. Jo, tak k tomu dle, k tomu dle máme ten čepeček. Třeba tam bude nějaká nová nějaký nový job. Další tlasto straka, ta se mi líbá hodně. To je fajná. Blazer, OK. To, svetříky. Svetříky, moje nejoblíbenější. Bude se to hodit na mýho noha I guess so. Tak, a tohle. No, tak to se mi teda moc nelíbí, upřímně. Možná ta černá by ještě ušla. Ale nevím, nelíbí se mi ten vzorek. Tohle je cute. Uh, wow, ok. Ok, svetry prostě, jo, svet... To je ale rostom doufám, že to bude pro děcka i. A oh, tak tohle tričko, to je úplně něco jiného než tohle odporný, jo. Tohle je úplně dokonalý, já to... Oh. I ten střih, jako vidíte to, jak je to nakrabacený, jako úplně... Oh, ono to... Ne. lidi tohle je naprosto hustý. Já to potřebuju. Oh, OK. Tady si někdo dal fakt sakra. Sakra hodně záležet. Jako tohle je naprostá pecka. Je taky pestrobarevný, že? Jako, guys, řekněte mi, nosíte tohle někdy někdo? Jinam než na festivaly? Cause I need to know. Tady máme další košily, která je jako hodně dlouhá a je fakt pěkná. Já se zasekávám na oblečeních pro muže. To není ani možný, jako. Tohle je tak skvělý. To Tady máme taky jako pololesklý. Já tady to ty trička jako nemám moc ráda. Na mužích jako nějaký jako lesklý. Ale whatever, jako ať se každý nosí jako co chce. Tlost toho je docela fajn, to světlý. Tady máme takovou, jo, tlost taky není jako špatný. Vo... Ne. Ne, prostě. To se dělají srandu. Tak jako lidi, tohle je kousek, který už kvůli kterým bych si to koupila, to je tak nádherný kus, detailně udělaný, ještě se to leskne. I am flabbergasted. Tohle to je sakra nádherný. I, I love it. Ježíš, tohle já úplně to miluju. Jako tohle Ježíši Maria. Oh my gosh. OK, máme tady další košily. Máme tady hrozně moc toho oblečení. Jo? A to jsme jenom u kluků. A třeba možná nekonce jenom neošidili kluky, ale ono tady asi hodně věcí bude jako i unisex. To je taky hodně zajímavý kousek. I love. Tady máme další. To už jsou, jsou to ty kostýmy, nebo už to má něco společného s nějakými? kostýmy, Because I need to know. Toto je hrozně dobrý. Ještě by tam mohli udělat nějakou striptérskou prostě kariéru. <laughs> hmm, no. Tak pak tady máme tohle, boží taky. Guide, <gasps> no já nemůžu. Já si myslím, že tohle je jeden z nejlepších zatím jako rozšíření, který máme. Já jsem teda jako tady strašně jako namotaná tady dlouhá věcičkama, jo. Ale i ty hadry. Já nevím, když jsem naposledy byla takhle nadšená z hadrů. Řekněte mi to, vy to možná víte. Kdy jsem byla naposledy na... Ta, ta, bundička? Literally... Já vím, že to nevím říct. tady máme něco, že to je úroveň kariéry poradce pro lásku. Tak máme poradce pro lásku, je nová kariéra. Já totiž nevím, jestli tady tla ten, uh, jestli ta první část vůbec se dostaneme k tomu městu. Určitě vám ukážu, jak, se, jak vypadá. Když tak v dalším tom, uh, v další, v další, části, já vám ukážu, jaký si jsem si vytvořila a co s ní třeba budeme dělat, budeme proskoumávat město a tak dále a tak dále. Takže uděláme prostě gameplay takovej. Tady jsou nějaké ty kostýmy. <laughs> ok. Um. well, well, well. Tady máme lilek, ten už jsme viděli, tady, no jasně, že hasič, že? OK. A toto. Je super, že se to můžou vzít ty kluci. Co je tohle, prosím vás, pěkně? To je nějaký. Jaká je to ryba? Hm? A tak, tady máme. Toto. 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 To jsme všechno viděli tak nějak v tom traileru, OK. A teď konci dáme teda. Um spodní díly. My tady toho máme mega ranec. To se hodí k tomu tričku asi. Máme tady nový kalhoty, nový džíny. Zatím nejsem z toho nějak odvařená. Kraťasy, ty jsou docela dobrý nemyslím si, že bych je tam asi nějak použila, ale možná, to kdo ví. Nový džíny, je taky trošičku roztrhaný. Jo, tak ty se mi hodně líbí. Ty se mi hodně líbí. To zase se konc znosí, už se nenosí skinny jeans. Tady další. Tady další. Tlosty se mi taky docela líbí, ale je tady tlost, to se mi ty vzor, vzorečky na tom se mi fakt nelíbí. Taky westernovským. <laughs> Christian Grey vibes. Ne, Christian Grey měl spíš takovýhle ještě víc otrhaný. Tak to snáme možná na spaní, nebo víte co, jakože sexy prádlo. A pak tady máme toto. Pak tady máme toto. Sexy prádlo, ok. Ježíš, no. Co vám k tomu mám jako říct? Černý? Tak, ty nevypadají zase tak to, ale dobře. Hlavně jak tam ti simici jako nic nemají tak jako je to divný. No, tyhle ty spodní práva jsou asi za mě jako nejmíň. <laughs> a tak a vyzkoušíme si tady tady tak klidný komplet. Ježiši! This is... Oh my gosh. OK. A my jsme tam neměli žádný brýle nebo něco taky, asi ne. Kreativní kouzlo. This is awesome. Wow. Krásně knoflíkované. Uh -huh. Oh, Yeah. Ah, <laughs> nemůžu prostě. <sighs> This is to, co jsem OK, to jsme měli asi všechno. A ještě se teda podíváme oh. na doplňky. Oh, je! Yeah. To je škoda, že nám neudělali přiblížení ručičky, protože to mi nám taky strašně chybí, že jo, přiblížení ručičky. Máme tady nový teda prstínky. Miluju. To, to je zásnovní. Než si tento prsten nasadíte, musíte nejprve odhalit tajemství jeho moci. O, to je prsten Arabely. Tak, to si můžeme na, na druhou ruku a pak tady máme ještě nějaký hadí. Kaš, počkej. Tenhle sten je super, ježiši maria, ho miluju, Oh, tak tohle ten je, je to přes dva, prostě přes tři prsty, maria, ok, ok, a pak tady máme, oh, pak tady máme dokonce takovýhle síťovaný punčochy, můžu to říct punčochy, kraťase, punčochový kraťase, to je mazec, tak a ještě co, se nám chybí, tak samozřejmě botičky, máme tady troje, První jsou tyhle, já vám říkám, že tam je i něco z toho westernu. To je takový mixík a mě se to bude hodit i do koníku, až budu nějakýho... Já až si udělám nějakou svou soukromou hru, svou, svůj soukromou rodinku, tak už si tam chci mít koníka. Tyhle, ježíš Maria, není už tam vlastně škrpalů jako hodně? A pak tady ty vlastně kecky, který jsme strašně líbí. Jsou cute. Dělají takovou malinkou nožičku. Oh, tohle barva. Oh, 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 oh. Je, Jako jak je to ombre. I can't. Tohle je tak skvělý. No, tak to bychom asi pro kluky měli všechno. Jdeme na holky. Já jsem zvědavá, co nás čeká. A máme tady siminky s tím, že se jdeme podívat na vlasy. Už tady máme vysortované, já bych chtěla rád zrsku. Tak, to jsou první. A jo, už tady začíná. A máme tady skřipečky. Kdo nosí holky skřipečky? Já, jo. Já, jo, ne A protože nevím, jak se to nastylovat, ale líbí se mi to, že se to vrátilo. Tady to je spíš taky do červena, myslím, že se to víc hodí k tomu jejímu obočí. Toto máme stejné u chlapců, I love, tak první ban. A ten je nádherně udělaný. Podívejte se na ty baby hairs. Tohle je krásný. Já to miluju. Já to miluju. Už kvůli tomu účesu bych si to koupila, kvůli tomuhle. Jako ten je, na, ten je naprosto dokonalý. Ten je 100 z 10. Pak tady máme tenhle. Ten je taky skvělý. Ježiši, to je úplně naprosto dokonalý. Ten je naprosto úplně uchvatný. Taky. Dávám 90 z 10, jo? 90 z 10. Pak tady máme ten delší, jak jsme viděli v traileru, který je fakt jako na EA hodně dlouhý a líbí se mi. Je hodně dobrý, povedený. Tak, další, takovýhle delší Mikado a má tady takový sponky. Jestli se mi líbí mocné Moc ne. Tady máme tlasten ten stejný, divný. Pak tady máme tenhle a ten bude asi stejný tady s tímhle, akorát vlastně má tam melírky. Tak a tady to vlastně je poslední. Ten se mi jako hodně líbí. Líbí se mi, že se tam dávají fakt záležet na těch baby hairs a vypadá to fakt hodně Dobře, tlasta jsem mi někoho připomíná, já jsem jenom trošku pošolichala obličej. Tak jdeme dál, uh, pokrývky hlavy, zase tady máme tu věc ke kariéře. Co se týče teda doplňku, já bych ji asi možná dala teda ten svůj ban. <laughs> Because I love it. A máme tady naušničky. Oh. Jinak pokud se vrátím těm Jinak, 10 z 10. Jo. Pokud se vrátím k těm dalších deset z deseti, k těm mužským oblečkům, ono se to dá dost dobře zkombinovat. Já jsem ráda, že mám hadry pro noha. Ano, máme tam miliardu košilí, máme tam miliardu svetrů, ale já mám prostě víc uh, oblečení pro noha. <laughs> tak to beru já. Takže ty neušnice, prostě must have. Jako toto je prostě very lantní. Ok, máme tady zase tu škrabošku, ukážu vám, jak to vypadá na holkách. máme tady toto. Oh my. To is so nice. Já se těším na toho medvídka, na to už jdu. Ale tohle je atlas, ta barva, ta smaragdová, ok. Wow. Oh. Lovely. Škoda, že tam nedali andělíčka, to by se docela dost hodilo, nějakýho amorka tam, ale moc se mi to líbí, ty šperky jsou fakt krásný, líbí se mi to hodně, tak dáme ji, ať vidí a dáme ji tady to pryč, necháme ji třeba ty náušnice. Tak, make up, jo, takže máme tady tady ten jeden, a s tím, že tady si to můžeme odsvočovat, No a ty řasy? Jsou to takový jako britský uh, vibes, řas. <laughs> taký ty, taký ty slepený prostě, uh, jak tomu, je, je, že já nevím, jak tomu říkám, jo. Ale já jsem taky dřív jako nosila fake lashes, jakože takový ty, co mi dělávali. A nev, nevím, nevím, jestli to vypadalo takhle, ale jestli jo, tak uh, pane Bože, nebo ještě, že jsem na to dostal ergy na to lepidlo, že už je nemám. Jsou taky hodně jako slepený mi přijdou, že to, ale no, možná, když by dala tohle pry, no, furt tak takový jako zvláštně humpolácký, jako nevím, jak to mám říct, jako too much, too much already, right? Um, tak, Asi možná, Uh, tady si z toho nemůžeme. Tak, máme tady ještě teda rtěnku, která je jako lesklá a má dost výraznou konturovací tušku. A uh, why not? I love. Ok. I love. Ale máme toto. To spíš vypadá jako takové konturování, bych to jako nazvala. Teď vypadá fakt jako nějaká uh, londýňanka, taková ta v, v, z roku dva, 2016. A máme tady teda první kousek, tak ten je stejný asi jako u kluků. Pro holky, not gonna lie, se mi to líbí daleko víc. Tady další blazer. To je taky si myslím, že to bylo dost stejný s klukou, nebo ne, úplně stejný tričičko, takový na špagetový ramínka. OK. Zase ty rukávky, já nevím, jestli se to jako vrací, ty nabíraný, já vám takhle jako přiblížím, ať to vidíte. Do I like it? Ne. Korzetek. Toto se teď hodně nosí. Perfektní. Tohle se mi moc jako nelíbí. Wow. Wow, no a neříkejte, že tohle prostě není strašně... Strašně hustý. Jako to se strašně lí... Já miluju ty ombre věci. Myslím si, že doma mám tak dvě ombre trička a to je tak všechno, protože prostě to nenajdete jen tak. Tak aspoň to mám v Sims. Toto mi připomíná Katy Perry, z nějakého záhadného důvodu. Košile. A ta je jako fakt pěkná. Ta se mi prostě strašně líbí. Tady tohle to je otřes, jako na ní, na holkách. Tady máme pro holky teda ještě tady toto, co tam to měli kluci. Svetr. Tenhle ten, ten svetr naozaj, ten je vel, vela peknučký, hej. Ten je moc hezký. To jako musím říct. Tak, pak tady máme toto. To je dost dobrý topíček tohle tričko. Jsem ráda, že ho mají holky taky. Pak máme tohle. What is that? Like... To je, to je showtime. Oni nám tady dali showtime. Wow, thank you. <laughs> si dělám srandu. Pak tady máme toto. Tady taky. Takový zajímavý, zvláštní. Pak tady máme toto. Já jsem mi přeskočila. Ano, to se mi líbí. Kuku. Tohle. Wow, no ne, tak ten je 100 z 10. Miluju tyhle ty trička. Kdyby tam byly i takový, takovýhle šaty, tak bych prostě zašílela. Tohle nechte si to. Uh, tady máme další takový zvláštní topík. Jako why not? Tady máme toto je stejné. Myslím si, že to vypadá dost hrozně i na holkách, abych řekla pravdu. No a tady, oh, já jsem, já, jsem, se strašně těšila, až to uvidím jako na semence. Ty mě se takovou se jsem možná trošku víc líbilo na těch klukách. <laughs> no gonna lie. Ale na ní je to taky jako fakt pěkný. Wow. A já, já nevím, proč se mi to líbilo na těch klukách. Košile, sexy prostě, jo, že si vezmete tady partnerovou košili po vůhu, že jo, no, známe všichni. A nebo ne, <laughs> já nevím. Tak, toto na holkách 10 z krásný, krásný, krásný přírůstek. Uh, další košile, pak tady máme tohle, lepší na holkách. Připomínáme to fakt, že jsme v showtimeu. Jdeme se rovnou na spodní díly, Tady mám nějaký kalotky, jakože what speeches. OK. Dobře. nejmáme uh, tady máme zvonáček, který teda se mi moc nelíbí. Uh, bokovky ještě ke všemu. Tady máme tohle to stejný, tohle to stejný. Tohle jsou ty kaloty, které se mi líbily, nebo to jsou tyhle, tyhle ty se mi líbily, ty jsou moc hezký. <gají> OK. Já si myslím, že ten showtime, tady nám někdo něco naznačuje, ne? Ty kalhoty se mi líbí, ty jsou 10 z 10. Další kalhoty... Mohli si nechat, tohle je zajímavé minimálně. Další jako nějaké takovéhle kalhoty... Tlasty džiny, jo, tak ty jsou daleko víc povedený, než tady tlasty bohavky. Ty se mi jako moc líbí, ok. Ok, ok, I love. A tady prostě showtime. Showtime, jdeme prostě žonglovat. Já nevím, jaký z toho máte pocity, a to je showtime. Right? Takže to by bylo toto a jdeme teda na celkový. Tady máme... To je strašně cute. A to je jako, to je jako sex, sexy, to má být jako sexy, ok. A pak tady máme takhle prádelko, ok. Kluci to mají teda daleko víc trenýrek, který stojí úplně zaprt. A jsou antisexy jako co se týče teda mě, mě by to jako nějak jako, asi mi to nelíbí prostě. Já nevím proč, ale všechny jako dle, jako by rádo by takovýhle sexy věci mi přijdou o strašně antisexy, jako i úholek, jako nebo třeba tohle. Přijde mi víc sexy, kdyby měla třeba ten svetřík s těma rostomiloučkýma těma. Hele, máme tady ale ombre a takovýhle šaty, které jsou teda nádherný. I love. Jo, tak jo, jako vyzobaj stankovský, který jsou fajn. Proč to neudělali takový, jaký jsem chtěla? Ale jsou tak hezký. To jsou nějaký květinový, z rů s růžema. Zajímavý. Oh, OK. Tohle je moc hezký. Oh, a morek. Wow. Wow. No. A to bude skoro asi jako všechno. Já si myslím, že tam najdeme určitě kousky. Třeba tohle, jo. jestli to má tak já teda jako nevím, jo. Takže, uh, jo my se půjdeme podívat ještě na celkový ty outfit. Jo, jakože tohle, that's, that's a whole vibe. Pojďte <tějí> se na ty prstinky, na ty se chvilku půjdeme podívat, jaký máme ještě. Ale tohle, well, well, well. Zajímalo by mě, oni se nám normálně přepisují, tady to s ok, celkový outfit nám přepíše naše, líčení, jo. Takže to na to bacha si dávejte. Je to škoda, že tam nemůžeme dát nějaký jako zámeček, aby se nám to nepřepsalo. Ale aspoň jako by víme, jo. To už asi není jako z tohle. Ale jo, jakože kluci tam toho těch jako by mají víc. Já si myslím, že to je vypadá hodně dobře. Měla se podívat na ty doplňky, to máme v podstatě asi úplně stejný, ale máme tady opravdu nový nechty. Já jako jsem na ty nechty prostě odborník, jo. Já je vidím už hned z dálky. Jsou jemný. Jsou úplně boží. Já chápu, že to moc jako nevidíte, ale snažím se vám to nějak ukázat, ale jsou strašně krásně udělaný. Mají, je to prostě lehká Francie. A myslím si, že to jsou ty nejhezčí nechty, který EA zatím jako udělalo. Dávám prostě za nechty jako takový, dávám 100 z 10. Prostě strašně se povedly. Už jsem si jich jako všimla v tom traileru a jsou fakt nádherný. Tak, uh, pak teda, já jsou na ty kalhoty a máme tady teda takovýhle punčošky. A samozřejmě tady tohle, který jde až do pasu, takže když si dáte třeba mm -hmm. na to nějaký ty kraťase, tak na tom budete mít se. Co se podíváme, tak to se podíváme ještě tady na botičky. OK, takovéhle štekle vysoké. Tak, líbí se mi. Zmenšuje se, zvětšuje se? Ne, jak to udělali, pane bože. Jak udělali to hodně dobře, protože ten smích se ani nehne. A jsou to pumps jak bláze, no. Takže jako líbí. Na EA se mi fakt hodně líbí. Když jí, bys jo, vypadají fakt dobře. Vypadají fakt, fakt hodně dobře. Jako EA si jako povyhrálo tady s touhle botou. Tyhle, nevím, ukaž, ukažme si to veš v černým. Přijde mi hrozně white, jako... jako takový nějaký, jako úplně jako skryt, takový... Ale proč ne? tyhle ty hrozný atlasty který prostě všichni musíme mít. A já si myslím, že se může vrhnout na děcka. Vásky Tu máme tyhle. Jsou vlastně stejný. Tlas to vypadá hrozně dobře. Wow. Co že nám neudělali třeba dva bobany takovýhle. A tohle, tohle na ní vypadá fakt hrozně hezky. Toto nemáme, toto nemáme. Ok, ok. A nemáme žádná trička pro dětská. Nemáme žádné spodní díly pro dětská. Nemáme žádný nic pro dětská. Nemáme pak už nic pro žádnou další kategorii dětí, takže jenom se podíváme na městečko a ukončíme tady tohle tu první část. Samozřejmě já si pak tu rodinku ještě upravím, aby nebyly takhle divný a malinko zamutám tam ty jejich, co je bere a co je nebere. A jdeme se podívat teda na nový město. Ciudad Ciudad, já nevím, jak se čte. Ciudad je hotové město romantiku, je proslulé spoustou příležitostí pro romantické zážitky, skandální dostaveníčka. Ať už jste zamilovaní až pouš nebo lásku teprve hledáte, toto město vám v každém případě nabídne pořádně vášnivé okamžiky. Aspirující romantici mohou proskoumat přívětivé příměstské sousedství Vista Hermos. Pitoreskně a bujné sousedství placa Mariposa, kde, kde se můžete vodit za ruce při slunce západu nebo sousedství Nuevo Corazon, ve kterém se mísí tradice s modernou a kde čekají lákavá potěšení nočního života. Uf, tak. Za mě, jo, já to nevidím poprvé, nicméně je to moc barevný. Jinak se mi to město líbí, možná by byla ráda, kdyby to nebylo takový barevný. Aby jsme si něco tady o tom řekli, tak tady máme tu placa Maripózu. Placa Maripóza je hlavní náměstí celého města Ciudad Moráda Nabízí krásné výhledy a zábavné večerní aktivity. Zaskočte si do parku Media na Racha a kde se můžete občerstvit nebo si Zamluvte strhující dovolenou na nájemním pozemku Villa Kalida. Potěšte svůj protěšek romantickým dárekem z Izabely na květářství a nebo si něco dopřejte u fontány Snu, Takže tady máme fontánu Snu, Vista erm. Hermosa. Poklidné prostředí sousedství Vista Hermosa vytváří dokonalé prostředí pro celou plejádu romantických zážitků. Místní často navštěvují Laguna de la Braso, což je oblíbený podnik, jen několik málo kroků od slavné zdi lásky, takže tady máme tu zeď lásky, kde si zamilovaní vzájemně vyjevují své city. Simíci, kteří touží po ještě těsnějším kontaktu, mohou navštívit Beso Rapido, Což je šikovně umístěný nepřetržitě otevřený motel. OK. A tady máme teda Nuevo Corazon. Držte prst na typu nočního života Ciudad enamoráda, v sousedství Nuevo Corazon, kde to žije ze všeho nejvíc. Jedná se o revitalizovanou uh, městskou část, kam po večerech vyráží moderní pařmenky a pařmení hledat svou novou potenciální lásku. Odvažte se vstoupit do svůdných a záhadných prostor nočního klubu Mirador de la Mor, který je známým epicentrem žhavých dostaveníček a oblíbeným místem vášnivých mistrů romantických umění, jelikož ale ne všichni mají v oblibě noční život, najdete tu i poslovnu Sudor, kde můžete potrápit svaly a pochopit se fyzičku. Takže za mě asi takhle. Já budu strašně ráda za jakýkoliv váš názor na tady tohle rozšíření, ať se to týká prostě hader, ať se to týká toho města, těch možností, co tam přibývají, jak se vám to zatím líbí, jaké jsou vaše první dojmy a budu ráda, když mi dáte like nebo mi dáte odběr, jestli mě neodebíráte a dáte si tam třeba zvoneček, abyste viděli, kdy vydám já nějaké nové video, a uh, yes, I love you guys. Mějte se úžasně krásně, nekrásně a příště se. Ahoj, freaks, ahoj, ahoj.